Gazet. Dobrý večer. Ten nejbližší víkend, který je právě před námi, bude zřejmě mrazivý a slunečný, povětšinou slunečný. No a ten příští, zatím to vypadá, že právě naopak, že bude pod mrakem a přijde obleva. Mrazům se bude dařit velmi dobře. Spojenectví s tlakovou výší jim vždycky svědčí. Teď je to výběžek vyššího tlaku vzduchu od severovýchodu, ale ta výše bude poněkud mohutnět. Čekejme dva typy počasí, buď to slunečno, jasno, skoro jasno, anebo naopak nízkou oblačnost. Zítřejší nejvyšší teploty zůstanou na většině území slabě pod nulou, 1-2 stupně nejčastěji. V této chvíli už oblačnosti ubývá. Ještě nelze vyloučit zcela nějaké osamocené přeháňky, řekněme, zvlášť v horských polohách na severovýchodě území, ale ta tendence by měla být taková, že po většinu noci bude oblačnosti ubývat, posléze bude převládat spíše skoro jasno, polojasno. Ovšem k ránu jihozápadní, západní Čechy naopak, především tam čekejme tvorbu mlh a místy nízké oblačnosti. Slabý proměnlivý vítr na severu, na východě, severovýchodní 2 až 5 metrů za sekundu. Minus 4, minus 8, při vyjasnění minus 12. Den sluneční s ojedinělou přeháňkou na severovýchodě, v horských oblastech. Ovšem v ranních a dopoledních hodinách jihozápadní, západní Čechy místy mlhy nebo nízká oblačnost. Jihovýchodní, východní vítr 2 až 5 metrů za sekundu a ty nejvyšší teploty blízko kolem nuly, ale většinou to bude slabě pod nulou. Biopředpověď 2 a den už je po novém roce o hodinu a půl delší. Neděle žádná změna, snad jenom v teplotách, takže v ranních dopoledních hodinách místy mlha nebo nízká oblačnost, jinak převládající skoro jasno, polojasno. Minus 8, minus 12, při vyjasnění minus 15. Minus 4 až 0 teploty na většině území, tam, kde bude tedy slunečno. Jen nejvýše minus 6, tam, kde ta nízká oblačnost se udrží déle a může to být třeba i po celý den. Podobné teploty, obdobné počasí čekáme i v pondělí. I výhled na další dny je vlastně stejný, úterý, středa. V ranních dopoledních hodinách především místy mlha nebo nízká oblačnost může někdy vydržet déle, tam budou pak nejvyšší teploty pouze kolem minus 7, jinak v intervalu o 2 stupinky větší, řekněme minus 5, minus 1. Ranní 9 až 13, ovšem při vyjasnění až minus 15 stupňů. Zpočátku tak i ve čtvrtek, ale během dne čekáme od severozápadu frontu se snížením napřed, protože teploty budou zatím nízké, zvláště na tom východě ještě vydrží mrazivé počasí. Změna v podobě velké oblačnosti a vyšších teplot přijde pozvolná od severozápadu. No a ten víkend právě vypadá, že bude nejenom pod mrakem, ale i se srážkami, které budou smíšené nebo namrzající. Toto je tlak a teplota ve 13 hodin. Sněhové podmínky jsou, dá se říci, optimální všude, na všech pohořích, ve všech lokalitách je sněhu skutečně dost, jeho kvalita je příjemná a tento stav, i když další sníh připadávat nebude, vydrží minimálně do konce toho příštího týdne, kde přijde zmíněná změna. Orlické hory i řekněme, na menších kopcích a pohořích je sněhu dostatek, stejně tak Jeseníky a Veskydy, ale v Krkonoších a v Jeseníkách prosím pozor na 3. stupeň lavinového nebezpečí. Dobrý večer.